start the party with a bang. A ani ukázka, jo, to jsou ale nezdvořáci, ani ukázka tu není. Teď musíme zase trapně slízat. A už zase ta francouzská, italská hudba tady. Ne, my mi ho zabili. Tam za těma oknama leží moje mrtvý štěstí. U paní Plícový? Jo. Oni mi ji zabili. To je vražda? A jděte svou cestou. Taky pravda. Vy šoféři jste takový nějaký nevrlý? Ne, nezabijte ho, toho budu potřebovat, abych si doplnil zdraví. Jsem si neměl brát tuhle tu MPC, ta je úplně na hovno. Já vám tam takhle metnu tohle. Čau, už jste úplně, ano, už jste úplně, zatancujete tady rusáčka, nevím, nějakýho kozáčka. Tak, ty se tu pěkně motáš jak včela v říji. Tak, ještě někdo tu byl, ještě nějaký frajer. A možná opravdu dostávám víc bodů za tohleto, tak si vám aspoň double takhle. Možná za quick kill je opravdu víc bodů. Děkuju tomu, kdo mi to napsal, že mám dělat ty quick killy. Hele, mohl bych za chvilku zase udělat moc hřivosti, ne třeba. Ano, samozřejmě kotouly. Kotouly nesmí chybět u jakuzy. Co jsi to tu teď mlel, ty vorvani? Spustíme tady, můžeme vůbec spustit třeba jako hasicí systém? Tohle mi připomíná Maxe Payna 3, ten konec na tom letišti. Tam byly jaké takovýhle blbý... Sorry, blbý lokace. Já nemusím být ani tak jako ožralý jak Peťan a už se mi stejně navaluje, jo, to je fail. Tak, půjdeš do hlavy, tě zmasakruju. Tak, sebereme. Tak, tady by měla být cesta přímočará. No, až tolik ne. Hele, tady je výslechový místo. Hodíme někoho tady, nameleme ho, je někoho jak prase tady, ale hlavně až zjistím koho. Tady musíme ale někoho namlít, jako... Já musím z někoho něco vytáhnout, jako přece nebudu mlít tohodle toho, teď ten pro mě nic nemá. No, tak ho zkusím namlít, no, jako zkusím ho nenamlít, ale jako to je takové jenom taková tréninková figurína tohle, že jo, nedostanu z něj žádný informace. Ach jo, ještě někdo tu má problém s placením holiči. Tak doufám, že to byl poslední. Jenom tak pomalu, ne abych ho tam hodil úplně. Už zase na mě někdo vaří tady. Ještě, že jsou tak Toča. Jo, takhle vždycky, když vyslycháte někoho, koho nemusíte, tak vám to hodí vždycky nějaký takovýhle komiksový obrazy. Cože, MP5 jsem ho dal takhle na jednu ránu, jo. život, přesně tak, teď jsem ho ušetřil, že jo, a on mu řekl, jako život je utrpení, ne, nebo jako život je mučení. A kdybych ho zabil, tak by řekl něco jiného, jako přesně tak, no more torture. Víte co, já jdu dál, dobří lidé, já tady na ty cvrlikám a jo, ještě jsem schytal jednu do zad a... No vás tu zase je, panáčci. Vy mi tu zase budete asi skřípat zubama, já vás takhle zkusím úplně všechny skipnout. Uděláme takhle... Welcome to Fautzwei. Welcome to Fautzwei. Boom. He does nothing, the boy does nothing. Teď nevím, kdo po kom střílí. Hele, já bych si mohl dát ten rage. Dám si ten rage mod pěkně. Pěkně tu všechny vemu ragem. Tak, ještě jednou. Tebe takhle dám, pojď mi. Tebe, tobě dám takhle beranici. Ten umřel na ten... Kuch! Jsem ho jenom odkopne, prostě jak... Jak balík sraček jsem ho odkop. Tak tebe si takhle zkusím někde vyslechnout. Je takhle někde v klidu, v poklidu. Welcome to... A to se zavřely dveře, já už jsem zase začal plašit. Tak ti dáme face smash. Takhle ti rozbijeme čuňuvo. Tak, hlavně ale bacha mu nerozemelem úplně ten lebeční ksicht.
trailer secret door. Secret door? Co mi to zase pomohlo tohle? Vymři. Ach jo, ty mi dávají takový informace, no tak to je mi zase na něco, tahle ta M16. Dude. Je nikdo ne... Čau. Čau. Tada! A tady se mu mohu dát special výslech. Já se poseru. Třeba tu bude ještě někdo na výslech. Hele, je tu někdo na výslech, no tak výborně, jak to jsem, co jsem nechválil den před večerem, tak tebe podříznu přes to brnění, to musí být hodně silný nůž teda. Tebe si takhle trošku načnu. Tak. A tebe jdeme vyslechnout, pane fialová hlavo. Welcome to V2. Tak, special výslech a trošku tě zkusíme namlít. Nebo spíš nenamlít. Ne! Už se to stalo zase. To jsem nechtěl. Já jsem to nechtěl, tohleto. Věříte mi, dobří lidé, že jsem to nechtěl? Já jsem opatrně tam s ním jel a najednou hop a byl tam. To už se tak někdy stane. Takový už je osud. Co now? Všichni tu jsou úplně zdivočelí prasata. Tenhle tu jenom stojí. Kuch! To je nějaký nový trik se naučil Punisher. Vždycky někoho jenom takhle veme a podřízne, ale teď dával někomu přímo takhle do temene. Tak vymři. Hele, tady jsou nějaký skrytý dvěře, jak mi řekl. O, no tak to jste, že si děláte škodu. Jak se vlastně cykluje granáty? Aha, to jsem nechtěl. Jak se cyklujou granáty? Něčím se cyklujou granáty, ne? Čím se cyklujou granáty? Ne, počkej, to dělám tohle. Mám určitě víc granátů, ne? Tak... Ne! Já jsem máčknul tap, já jsem kokot. Takže výborně, to byl moc zuřivosti na 2 vteřiny. No tak... Pardon, no, nevím, jak se, čím se cyklují granáty. Někdo přijde? Tak. Co jste říkali, pánové? Find the Gnucci Drug Lab. OK, tak se podívám, no. Fuck you, Hunger Games. Vás je tu taky. Sek, sek, kop, kop, sek, sek, kop, kop. Pojedete. Všichni tady pojedete. Kuch. Oh shit. Ty jsi tady zase vzal ty Taliáni, ne? Teď jsem zase u Gnucciů. Gucci. Nevím, jak jsem se tu zase odstnul, ale... No, tady je exit. To je nějaký černý exit, ne? Tam ani nic není, prostě to je exit do pekla. Nevadí. Tak se jdeme juknout sem. Už mám víc té munice, no trošku víc, no aspoň. Cože mě slyšíš dejchat, já tě slyším umírat. I like the way you die, boy. Tady by mohl být někdo na výslech, ne? Někdo zavřený tady na kadibutce. Schovaný a... Jo, teď jsem ho zase vzal ze spodu, že jo? Tak si ho otočil, ne ještě. Franku, ty jsi takový šprýmař, je to známý srandista a kutil. Franta Zámek je takový známý srandista a kutil. No, už zase mi nějak dochází trpělivost a životy. Bych měl zase někoho zkusit vyslechnout. This might be it. Fuck. Vás tu je teda. Teď jsem si měl aktivovat teprve ten moc zuřivosti, jako neměl jsem ho předtím plejtvat. Tak. Bum. Bum. S váma to vyřídím rychle, řediteli. Řediteli William Smithersy. Buďte dobrý. Buď v prdeli. Konec misie? Oukili, doukili, dobří lidé. No, dobří lidé, mám toho
Zase, co je to ušetřeno ukládání? Já vůbec nevím teď jako, co to znamená to ušetřeno ukládání, když já to stejně nemůžu ukládat tu hru. To je spíš něco s civilistama, ne? Nebo jako, že jsem někoho jako nezabil úplně přímo. Nepřátel zabito 100, to, takový taková kulaťoučká sumička, přesnost 56%. No, aspoň tu bronzovou medaili, jako vždycky, skoro vždycky. A, no, žádná ukázka. Utřu slzu, že tam není ukázka a ano, dobří lidé, to by bylo z toho, z těchto partů vše, doufám, že se líbilo. Like, odběry, komenty, papa, dobrou noc a pozdravujte buď kamenožrouti, nebo jakuzáci, kingpinoidi, taliáni, makaroni, prostě pozdravujte. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny! Ha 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 ha!